Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je tu video z Gartic.io. Je tu dneska další epizoda. V minulém díle jste dali 3 palce nahoru, protože vám moc děkuji a jste skvělí, takže jsem se rozhodl natočit další část. Dejte na tohle video dneska tak 5 lajků a bude další část z Gartic.io a my jdeme rovnou na to, jdeme hrát a uvidíme, kdo bude dneska kreslit. Dneska nás je docela hodně, to je břicho. Rodit, kámo, ona rodí, že jo, tak záchod, nebo já nevím, co to je. Kámo, co to je za malbu tohle? Žena, která má břicho, tak to je tlustá, nebo jako, jo, těhotná, kámo. Já si jenom lidi vezmu jinou klávesnici. Klávesnice rovná se krávesnice. OK, v klidu, jo, tak. No jistě. Tohle to bude opět kvalitní střih a uvidíme se opět ve hře. Tak lidi, jsem zpátky a to je pistol Bambitka. Co to je? Kamu píš? Bambitka. Já to vím, Bambitka. Ne, co to je? No, děláš si tolik slov. Brokovnice. Ah, jest druhej. Super. Brokovnice, mě to hned bylo jasný, kámo. Easy úplně. Kvalitka. Brokovnice. Takhle to má vypadat výborně. Vede Tomáš, taky dobrý, no, bohužel já nevedu, to nevadí, ale doufám, že budu i kreslit, což bych si rád i přál, aspoň na ženu několik bodů. Mám 5 bodů, což není vůbec špatný na první hru. Janička maluje, tak se předveď. Janička, krásné jméno, že jo? Okay. Tak hlavička určitě, že? Ne, tak ne. Kamu, já tady mám fakt prostor na tu klávesnici. Tady mám milion věcí. Tak to nebude hlavička. Připojení ztraceno. Ha! Cože? Jak připojení ztraceno? Kámo, dobrý no, tak chybka, nevadí. To se může někdy stát. Počkej, aspoň 15 sekund. Dobře, tak počkáme, tohle to stříhnu. A jsme ve hře. Asi chybka, nevím. To je nějaký, co to je? Čňák, ne, nebo... Ne. Co to je toto? S v a svatý, svázaný, svanatý. Dobrý, kámo, já jsem to tam chtěl napsat, ale on píše. Kdyby byla splněná pověru třeba. HM maluje. Raketovu na Titan. Velice zajímavý nick. Nice. Jo, on zaspal své kolo, tak to je velice pěkné. Další kolo bude malovat raketou na Titán, OK. Tak jsem zvědavý na tebe, raketo, na Titánek, tak předveď. Jeme se odpojil, takže už nás tady jsou jenom 3 a Vrny se připojil, výborně. To je myšička nebo něco, ne? Ne. Lízátko. Ty krásou lízátko a první. Hochu nekecej, ty vogo. 10 bodů, let's go lidi. Hochu do, to je lízátko. Let's go, pěkně já, lízátko tak jednoduchý, kámo, vám těžký bejt nemůže. Jinak pokud byste chtěli, tak bych mohl natočit YouTube sérii z Rock of Ages 3. Myslím, že trojka je nová, ale pokud byste to chtěli, napište mi když tak dolů do komentářů a já to natočím. Rock of Ages 3, natáčel jsem myslím i Rock of Ages 2 na mém YouTube kanále, takže pokud byste chtěli i trojku, tak mi dejte vidět určitě, že si Rock of Ages 3 pořídím, mám to v plánu, že se to pořídit, takže je to lízátko, jednoduchý jak facka. Takže mi napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli sérii z Rock of Ages 3. A dejte mi, že tak vědět. Odpověď byla lízátko. Dobrá, teď další kolo budu malovat já. Tak se ukaž. Hranolky. Easy. Tak určitě. Haló? Jo, už. Tak. Je výplň. Ježišmarja, kámo. Neumím ani kreslit. Ha! Tak, rychle, ale mě běží čas. Tak, a jak už si to, tady je jako friťák, takhle. No to nevypadá jako, že by to bylo hranolky, ale jako je se to peče, nebo jak to mám říct. No, hranolky.
Nikdo to neuhádl, takže přeskakuju. Nevadím, tohle byl můj pokus o hranolky, ale očividně se mi to nějak nepovedlo, měl jsem dát pánev a natovrat ty hranolky, to nenapadlo, no. Nic, takže to bylo moje mistrovské dílo, tohle bude podle mě lízátko nebo něco. What the fuck? Co to je? Nevím, co to bylo, nikdo, tady není žádný napověda. Tak nic, nikdo neuhodl slovo, nevadí. Nevím vůbec ani, co to bylo za malbu, ale to je jedno. Vrony je teďka na řadě. Uvidíme, jak to... Jo, takže Vrony není na řadě, takže další kole bude marovat raketou na Titan. OK, fajn. Podle mě hodně připomíná hru Ice Catch, pokud znáte. To byla taky dobrá hra, ale oni to zrušili. Takže což mě docela i mrzí, ale... Jo, Vrony teda nic nekreslí. Jo, teď se odpojili někteří, no. Hlava... Ne, to nebude hlava. Nápověda, výborně. Co? Cože? Šílený. Haha, easy kámo. První. Šílený, já jsem to hned poznal, no. 17 bodů, to je velice kvalitní práce. Šílený, tak to bylo jednoduchý, kámo. Šílený, no. Jak tam maloval ty uši ještě k tomu, ne? Odpověď byla šílený. Další kole budu malovat opět já. Děkujeme. No tak to teda nevím. Bramborová kaše, uvidíme. Magic. No výborně, ale co je tohle? Mňam. No a co to je? Je toto. No. Ne. Bramborová kaše, kámo. To by to asi mělo být. No, toto. Dobrý, ale aspoň jedna Adélka uhodla. Bramborová kaše. To nedá jinak nakreslit, že? Jsem třetí, což je docela jako dobrý. 23 bodů, to je velice, velice kvalitní práce. Tak. Maluje Janíčka. Takže... Tím, že raketou na Titan to vyhraje, což jako je asi pravda, to je koule. Cukrová vata. Ne. Lízátko. Ne. Jazyk. Ha! Jazyk, tyjo, 32 bodů, výborně. No, já si říkám, že to je jazyk, kámo. Michal mě docela dohání, to nevadí, ale mám 32 bodů. Můžu dohrát v klidu tu Janičku. Blázen. Kámo, NASA tady napíše blázen, tyjo, ne, jazyk, to jsem hned poznal, kámo, dneska mi to fakt jde, tyjo. 32 bodů, Michal 127 bude malovat, takže se předvede tady Michal a uvidíme, jak to teďka půjde. Takže Michale, předveď se. Co tu je? Michale, kámo, ty vyhráváš, obezita, to tam nevychází, oblek, kámo, ale já jsem furt třetí, ne, mě nesmí dohnat ten Michal, jinak jsem čtvrtej, ty bogo, do prčic lidi, obezita, kdybych to uhodl, kámo, no tak, a už jsem čtvrtej do háje, no to je důchne, strašák, já jsem to nestihl, ne, ale, byl jsem čtvrtý, což bylo docela dobrý. Já si myslím, že dneska mi to hádání docela šlo, nebylo to vůbec špatný. Byl jsem třetí, pak jsem byl čtvrtý. Dneska mi to šlo celkem pěkně, takže já doufám, že vám tohle video, kolik bylo z Gartic i já. Pokud byste chtěli další části, tak dejte video popřípadě lajkem, odběr a zvoneček nezapomeňte. Tohle video se pokusím ještě co nejrychleji upravit, se střelat, vybrat co nejdřív. Dneska mi to šlo. Škoda, že jsem neuhádl toho strašáka, já si říkám, že to byl strašák, nevadí. Ale dejte 5 lajků a bude další část z Gartic IO. Mějte se krásně, dejte odběr a zvoneček. Děkuju vám moc, že mi dáváte takový ohlasy, už mám 187 odběratelů z 87, za což vám moc děkuji, jste suproví a uvidíme se u další části z hry Gartic IO. Mějte se krásně a u další části z hry Gartic IO zase. Ahoj!